Nazdárek, zdravím vás opět z Norska, jsme ubytovaní v dalším kempu. Opět vám ukážu, jak to tady krásně vypadá, ta příroda, jaká je, takže se můžete podívat. Musím se samozřejmě dávat taky bacha na to, abych neskočil pod auto, že jo? Takže sledujte tu přírodu. Jinak určitě slyšíte to, já jsem teďka blízko oveček, ale já vám to ještě teďka ukážu tu přírodu, abyste viděli. Tak, budu to natáčet. A opravdu těch oveček je tady šíleně moc na každém kroku. Bé! Bé!